Léto s Avangard Hokej. Vítejte ve sportovním klubu Avangard Hokej. Na letošní léto jsme pro vás připravili několik skvělých akcí. Týden střelců a brankářů, víkendy střelců a brankářů a letní hokejovou školu. Reagujeme tak na stále větší ohlas z řad mladých hokejistů, a to pod novou hlavičkou sportovního klubu Avangard Hokej. Tréninky budou probíhat pod vedením zkušených trenérů Zdeňka Kolmana, Jiřího Bozára a Václava Bebergy. Tito trenéři vychovali nejednoho hráče a brankáře do reprezentačních výběrů a klubů jako HC Litvínov, Sparta Praha a Slavia Praha, kde patří nebo patřili k nejlepším hráčům a brankářům. Rádi bychom zdokonalovali hokejové umění mladých talentů s individuálním přístupem k jednotlivým hráčům. Pro všechny účastníky je připraven bohatý tréninkový program, a to jak na ledové ploše, umělém ledě, tak i mimo něj. Tréninky budou rozděleny do několika fází. Největší důraz klademe na tréninky na ledové ploše, především bruslení, zdokonalení střelby a zakončení. Samostatně se budeme věnovat jak útočníkům, obráncům i brankářům. Účastníci budou rozděleni do menších skupin, aby byl přístup pokud možno co nejvíce individuální a mohl být šitý přímo na míru dané úrovni hráče. V rámci tréninků je připraven celý systém pohybových aktivit od gymnastiky přes míčové hry až po plavání, které mají za cíl jak kondiční přípravu, tak i svalovou regeneraci po tréninku. K tomu všemu je ve chvílích osobního volna k dispozici bohatý doprovodný program, který zahrnuje výlety do města a okolí a řadu soutěží i jejich vyhodnocení. Ubytování je zajištěno v motelu Avangard, který je ideálně umístěn na okraji města a jeho okolí nabízí spoustu možností pro aktivní trávení volného času. Nedaleké přírodní koupaliště Resl poskytuje ve svém areálu zábavu pro celou rodinu. Koupání, včetně vodních atrakcí, jako jsou tobogány, masážní trysky nebo kruhové proudy, tenis, petang, plážový volejbal a minigolf. Samotný zalesněný kopec Resl, pod kterým se motel nachází, je protkán sítí udržovaných cyklostezek. Zhruba 500 metrů od motelu se rozprostírá vodní nádrž Matilda, již obklopuje nově zbudovaná 4 km dlouhá dráha pro inline a cyklistiku. Letní hokejová škola Avangard Hokej bude zároveň sloužit jako speciální soustředění pro hráče nominované na hokejové turnaje Challenge Cup, Summer Cup, Christmas Cup, Easter Cup, Lekov Cup a mezinárodní hokejové turnaje v Kanadě, Finsku a Švédsku, na které pojedou pod hlavičkou sportovního klubu Avangard Hokej. Z ostatních účastníků letní hokejové školy může být realizován dodatečný výběr pro tyto turnaje. Těšíme se na vaši účast. Yeah!